Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Vanishing of Ethan Carter. Stojíme zde nad půlkou chlapa. Snad se tady nikde nezjeví Charlie Sheen nebo Ashton Kutcher. No, dost blbých vtípků. Pojďme se podívat, co ukrývá tajemství přejetého muže. Uvidíme. Můžu to pustit? Můžu to pustit. Já teďka budu jako dělat, že nevím, co se děje a co to znamená, ale dobře, tak ona je jedna věc se koukat a jedna věc je to sám hrát, jo. Počkej, kam letíte, hoši? Takže tady máme nějaký body. Dobře, já budu teďka jakože dělat, že nevím, co mám dělat, ale přitom já vím, bohužel, co mám dělat. Ono nám to ukazuje, co se stalo. Co se dělo. Když to podržím, tak se nic neděje. Když se přiblížíme. Když se přiblížíme, tak se to zobrazí. Tady nám bere děda shooter. OK. Tady děda s někým se baví. To je ten přejetej. OK. A má shooter. Dobře. A to je ten přejetej? Žlutý, potrhaný, a ten je docela dobře dodrápaný, tenhle Yoda. Koukněte na to. Se má kapsáče, no počkej, kapsáče neuvidíme, kapsáče jsou tamhle. Spíš ten vršek, musíme koukat. Hele, tady je, to je on, a děda, který se vznáší. A malý chlapec, který bude Ethan Carter. Spoiler! Zde máme chlapa s nohama, stále toho stejného. Zde máme chlapa s klukem. On ho chtěl nechat přejet? Počkej, jak by tohle fungovalo? OK, takže kluk leží mezi kolejema. A když se tak podíváme, tak je přesně zarovnaný jakoby na ty koleje, jo, tak je akorát zarovnaný, ruce jsou uvnitř, když se podíváme na vláček, motoráček, tak místa pod tím je tam dost, kluk by se tam vešel, teď by to tomu klukovi nic neudělalo, tomu klukovi by to vůbec nic neudělalo. A ještě tady máme poslední věc. OK, pořadí označit, tak teď už vím, jak se to dělá. Musíme prvé odkrýt všechny teda ty hádanky a pak, nebo všechny ty obrazy, ty výjevy z té dané scénky a pak je uspořádat do správného pořadí. Je jasný, že shooter bude asi první, asi určitě. A tohle bude potom v tom případě druhý, protože tady jde děda má shooter. Teoreticky by ale mohl být první tohle, protože zde jako přivázal, přece jenom prvé někoho asi přivážete ke kolejím a pak ho jdete přejet. I když to nebude mít vůbec žádný účinek, protože... Dobře, tak tohle dáme jako první. Jo, je to jednička. Počkej, co tam je? Ečko je další. Já můžu jako rotovat? to je chytře udělaný. To je super. Tak, tohle to budou až na závěr určitě. Protože tady se baví s tím klukem, tady se Borec ještě odplazil a tady ho děda dorazil.
Tak. Jo, on přivázal kluka. Šel si sednout tady do mašinky. A děda to viděl. Děda to viděl, vzal šutr. Z nějakého důvodu až odsaď. Protože tady asi žádný takový pořádný šutr nebyl. Vždycky schválně, najdem tady nějaký šutr, který by mohl děda použít. Asi evidentně ne. Teď mohl vzít tady prkno sakra, teď to... A ty ho tady vezmu něco a majznu ho přes hlavu, ne? Nebo kanistr vezmu. Kanistr vezmu, tady tohle prkno, to je úplně ideální. Tak. Tohle bude třetí. Tohle bude třetí. Borec vrávoral, prostě úplně šel. Dětku, co jsi to udělal? A... Tohle bude čtvrtý. Dědek evidentně nasedl do mašinky. Přefik tohle týpka vypůl. Týpek se odplazil. Kluk se nějakým záhadným způsobem dostal odsaď sem. Tady mu říkal, vidíš, to máš za to, když se snažíš lidi přivázat ke kolím. I kdyby se jí vůbec nic nestalo, tak to máš za to. To máš za to. A dědek přišel. Jsou hřídelí. Chvilku ho pozoroval, jak se plazí. Dědek je evidentně sadista. Evidentně je to sadistický člověk, který rád se vyžívá v tom, když někdo je zraněn docela vážně, evidentně. Tak, a můžeme dát space a to je výjev. Listen to me. We can destroy it. I know how. You can't destroy it, Ethan. You can't destroy time. Zničit čas. On je čas. On je pořád. Ty jo, to je fakt hnusný dědek. A ještě trpí samomluvou. Je trošku šáhlý děda asi. Travis se mnou. Spáči? Sleeper. Auč. Se jmenuje ten, komu ho chtěl obětovat, se jmenuje Sleeper. Evidentně teda se kluk rozvázal sám. Takže nejenom, že by se mu nic nestalo, a ještě se dokázal sám odvázat. A dědek... Jo. To není přístupný pro mládež tohle. Close your eyes. No, jako sorry, ale když jako přejdeš v obě nohy, tak tohle taky asi možná vysvobození. OK, tak to jsme asi, to dává smysl docela, ne? Taký logický. Ukazuje se tady někde jako v rámci něčeho, jako že jsme uspěli? Že by tohle? Aha, kam ještíš? Aha! Jdeme dolů! Počkej, jsme ještě v té snový sekvenci, nebo už? Jsme pořád ve snový sekvenci, tamhle to. Šutra se. Ještě jsme ve snový sekvenci. I'm sick too. I can feel the sleeper in my head. Then fight it. I have to destroy the room. Corvus. Pokoj? I'm sorry. Corvus? Ethan. Oh no. I can't let you do that. Achievement. Sklíčenost, akorát. Whatever had turned Ethan's family against him, the grandfather was trying to resist. Age helps against those things that feed on hate. Not because of wisdom or experience, because the old are tired. Their hate is less useful. Okay. Dobře, když to říkáš. Každopádně ten člověk má strašně dobrý hlas. Dobře se poslouchá. Tenhle les skrývá
kromě vrzajících stromů, budeme tomu říkat les vrzajících stromů, nebo les vrzajících kmenů. Skrývá jedno tajemství, které se pokusíme odhalit. Já vím, že tady je. Jen nevím, kde. Já už vím, kde. To je ono. To je skryté tajemství. Toto je tajemství čtyřech obrazovek. Čtyři obrazovky, náhodně umístěné v lese. Což dává strašně smysl. A ty obrazovky mají určitý... Je tam kód, pomocí kterého to aktivujeme. Koukám, že je v každý hře jiný. A najednou astronaut, který se nám teleportuje. Kterýho? Co tam má? Je tam vidět skrz tu helmu? To vypadá jak nějaká mrtvolná tvář. Kterýho musíme následovat? Kde? Tamhle. Pojď sem, ty! UFO ne. Vždycky, když se přiblížíme, tak zmizí. Kde? OK. Tak teď jsem ho strač. Zde. A, mám tě. Pojď sem. Dem. Rychle. Dramatická hudba. Smyčce. Du-du-du. Proběhneme se celou oblastí. Kapradinami. Kam šel? Sem? Ne. Jo, sem, OK. Wow. Tahle hra skrývá mnohá tajemství a je daleko více mysteriózní, než byste čekali na první pohled. Což se mi na ní strašně líbilo. Prohlédneme si kouli. Vesmírná koule. Proč vesmírná? Protože se přesuneme do vesmíru. Stoupáme k nebesům. Je super, že můžeme se pohybovat. A vstoupili jsme do červí díry. Trošku trip, ale v pohodě. Wow. To je super udělaný. Špinavý to sklo. Krása. A nejsme tady sami. Tamhle jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, osmá, devátá, desátá. To jsem počítal, desátá, deset. To je něco napsaný. Extra terrestrial containment capsule. Číslo 86 911. Oh,
budeme muset asi číst, co? Ah, tesáky. Oni nám to přeložili, to je super. Kdybych to měl překládat já, tak to bychom si chvilku počkali. Ta bestie měla tesáky, ale byla těžká a pomalá. Když tedy zahlédla světlo na nebi, vyčkávala a myslela si, že světlo zhasne. Stejně jako ta předtím. Když se tak nestalo, bestie se zvedla na nohy a odešla k místu, kde oheň stále plál. Jak oranžové světlo skomíralo, nahradilo ho jiné. Tohle bylo modré, tak jasně a ryze modré, jaké bestie viděla pouze na okrajích hvězd. Bestie odhalila tesáky a světlo zmizelo. Za okamžik se světlo znovu objevilo mezi dvěma vzdálenými stromy. Bestie chtěla odejít domů, ale světla si nevšímat nedokázala. Proto se za ním vypravila hlouběji do lesa. Get out of my room, Travis. Stories, jo, skoro. Akorát I read the Fangs one. Jsem přeskočil, tam text. Pardon. Já myslím, že kliknutím levýho tlačítka to přeskočím a ono to evidentně nebylo kliknutí levýho tlačítka, ale počkej, můžete tesáky, achievement, ale zpátky se dostaneme, tak, jo, aha, počkej, ne, takhle. No a jak to teda otočím? Jo, počkej, jo, takhle. Tak. Aha, to je chytrý, akorát ty to byl by trošku vysvětlený. A nebo já jsem na tom moc blbě. Počkejte. Tak. Za okamžik se světlo znovu objevilo mezi dvěma vzdálenými stromy. Bestie chtěla odejít domů, ale světla si nevšímat nedokázala. Proto se za ním vypravila hlouběji do lesa. Světlo se konečně zastavilo na mítině mezi stromy. Bestie vstoupila do kruhu, aniž by pociťovala strach. Stromy se otočily k bestii, ukazujíc se na ní jako jehly, ale koruny stromů se naklonily a zaryly do země. Kmeny a kořeny se zdvihly do vzduchu a uzavřely se kolem bestie jako zdi. Jak zem zmizela, bestie si uvědomila, že své tesáky už nikdy nepoužije. OK. Máme tady besty, tesáky. Evidentně teda ten Travis, to byl asi možná starší brácha Ethana, protože spolu bydleli, žili. Travis si z něho dělal srandu. Jako starší brácha. A evidentně je možný, že to byl taky ten starší brácha typu, jak máte jaký ty stereotypy, sportovec, a Ethan byl spíš takový knihomol, psal povídky zřejmě. Jak oranžové světlo skomíralo, nahradilo jiné, tohle bylo modré, tak jasně a ryze modré, jaké bestie viděla pouze na okrajích hvězd. Okay. Heleme se. Abstruse Tales. Yellow Hills of Mars by Douglas Spaulding plus Julian West. To je ta koule. America's Finest Science Fiction. Jsme se v podstatě dostali do povídky sci-fi. Gaylord. Tak tím se potvrzuje to, že si z něj dělal srandu. Evidentně asi nebyli moc velcí kamarádi. A my jsme se objevili zpátky do nějaká chatka. Aby mohl být takový ten domek, jak mají ty děcka. Ale to je moc tak nějak otevřený. Většinou to bývá někde uprostřed lesa, skryto před zraky ostatních. Vydáme se dál. Tady už se začínáme blížit ke konci toho, co já o téhle hře znám a vím. A už to bude pro mě také nové. Tohle krásný. Tohle nádraží. A i výhled. Víte, já jsem si neudělal snímek obrazovky. Sakra, v tom vesmíru jsem si to chtěl udělat. Snímek obrazovky a si dáme aspoň snímek tady na nádraží.
A je to prostě paráda. Ta hudba do toho je krásná. Dobře, půjdeme dál. Půjdeme dál po kolejích, budeme stírat rosu. Tady nějaký stavení. No trains have been through here for a long time. That was part of a pattern. Large pieces of this country were thrown away, doomed to become and then remain the worst versions of themselves. Beneath all that rot, dark things grow. Temné věci rostly. Sleeper, spáč. To vypadá jako jeskyně. Ale není to jeskyně. Vydáme se do jeskyně. Třeba najdeme ještě jednu past. Tu jednu, jedinou, která mi chybí najít. Teď bych se asi trošku leknul. Pravděpodobně jsme minuli asi spoustu věcí. To já běžně v těchto hrách dělám. Že míjím. Že mi nejsou tak zjevné jako mnohým ostatním. Skákat se tady nedá, takže evidentně tohle není skákací hádanka. Asi jsem hrál moc Guild Wars 2. Jsme se dostali přesně k tomu mostu. Z té vize a... A vlastně jak jsme měli výhled na to, když jsme přicházeli. To je krása. To je krásný. Je to přehrada. Je to přehrada, tamhle jsme přišli. Nejde nějaký auto? Ne, jenom tady fouká děsně. Ty kráso, no tak to je masakr tohle. To vypadá hodně dobře. Sílenství. If you name a thing, you can control it. There are things in this world that cannot be named. Prostě můžu screenshot. A proto. Aha, tři snímky. Ha, to nic nedělá a pak najdou tři snímky. Proč ne? Tohle prostě vypadá tak krásně, že člověk si to chce. Oh. I ta kaluš vypadá jako kaluš. Pojďme dál, pojďme, přeběhneme to. Jediný problém... to je luxusní. Jediný problém vidím v téhle hře v tom, že má ukládání pozic... jakoby to vlastní ukládání pozic, kdy některé události prostě spustí uložení hry. Nebo to, že se někam dostanu, spustí uložení hry. To nemám rád. Mám radši, když si to člověk může uložit sám. Zvlášť teda, když natáčíme nějaký ty série, protože teďka musím čekat, dokud se to neuloží. A pak teprve můžeme ukončit epizodu. A ta budova vypadá skvěle. Jako jo, no. Vývojáři si s tím vyhráli teda neskutečně moc. Teď úplně nevím, jak moc je ta hra stará, mám takový pocit plácnu 2 roky. Ale vypadá naprosto božsky, stále. A to je myslím, že Unreal Engine tohle. No, neskutečný. Začneme asi průzkumem první budovy.
To vypadá moc strašidelně, tam se mi nechce. Tam se mi moc nechce. Začneme tady. To vypadá, chci říct, méně strašidelně, ale... Já jenom doufám, že to není hororová hra, na to jsem se vůbec nekoukal, jestli náhodou tady jsou nějaký lékačky a takové věci, to bych asi nedával. Koukám, že všechno je tady opuštěný a nakřivo. Možná proto je to opuštěný, protože to je nakřivo. Přečíst. Prvé to prozkoumáme. Kabely. Vypadá to opuštěně. Přečtem si text. Vzývám jeho bezkostí, jeho zprázdnoty, ničitelé lodí a toho, kterého se děsí vichry. Vyslyš mě. Velký vyslanče Focalore, přeji si s tebou uzavřít pakt, abych zmátl své nepřátelé a ochránil svůj majetek. Použij dveře zmatení a zastři jejich úsudek. Zapečeť stezku falší a lstivostí a povol projít pouze těm, kdo dokáží rozpoznat každou pravou podstatu. Aglon Tetragram, Veicheon Stimulamaton, Esfares Tetragrammaton, Oliaram Irion, Esition, Existion. Hele, jestli tady vyvolá démona nějakýho, jo, vedle mě, tak prostě jestli ta epizoda najednou skončí, tak se tomu nedívte, ok? Existion, Eriona, Onera, Orasim, Mozm, Messias, Soter, Emanuel, Sabaot, Adonai, Teodoro, Ette, Invoco, Amen.